Ježko. No, dám raketu, která tady poletí. Ne, natoč to. To jsou petardy. Ty rakve. Říkal raketa. To je petardy. To je asi raketa, že tam jedná. Ale tak, já si dál. Sebo, vyšel tam do toho. No, Walter, Walter pryč. Ty král. Tak tohle. Ty jo, teď kde to bylo? Vyšte si dál. Prvo nebá bacha na vlasy, ty vole. Abych do prdele, je to benzínu, ale to nebá nafta. Pojď a pojď dál. Tam stojíš jako, kdyby mě zůstalo. Tam, tam. Tam, tam. Tady tam. Já bych se dal ještě dolejc, pojďme je podpálit. Já tam bych ho sekvěl, když se dal. Hele, už jí dál sekvěl. A bouchne bolest. Jo, bouchne za chvíli to už jí. Ta bouchne za chvíli nějaká petarda. Co to bojíš, víš? Je to odvrtím. Hlava ještě nechytla a v tým je nejvíc lůží. Jo, to je mega! Jo, ale oni ještě nedobouchali. Tak teď teď. Ne? Voda je to. Vody tam ještě vidím. Já taky. Ty hady jsou na ohně.